Čau, tak chtěl bych vás uvítat na akci BM Extreme Fest. Je to 4. ročník festivalu extrémních sportů tady v Telči. Letos nám trošku nepřeje počasí, máme tady déšť, ale bojujeme s tím, kluci přijeli, večer bude velká party, budeme tady mít 4 kapely, DJ tady v té boudě. Je to perfektní tady, až na to počasí, těšil jsem se, že si zajezdím, a jak jsem přijel a pršel, jak jsem si řekl, že si zakalím. Od té doby závodím akorát v pití Jägerů. Už mám 13, je tu jeden tapek, ten jich má 16, tak z toho se pokusím dohnat tak na 20. Extreme Fest is the best. Čau, tak jmenuji se Kuba Kalina, přijel jsem z Brna a jsem tady v Telči na závodech, tady super, jenom mám trošku prší, takže jsme museli trošku improvizovat s povrchem, aby jsme to vůbec mohli nějak odjet. Jinak super závod, všechno se vydařilo, nakonec nám počasí přálo, tak jezdím freestyle horských kol, kvůli freestyle MTB a slopestyle. Jo, to je v podstatě podobný, akorát že slopestyle se jezdí na větších parkách, tohle je vyložený takový freestyle MTB na funboxu a ještě samozřejmě jezdím dirt jump, což je zase hliněný skoky víc za sebou, no, je to hodně odvětví, takže jsme taky univerzální jezdci, jezdíme víc věcí. Why do people live ordinary lives? And why does every day look the same? We must do something and start to have fun again. We can stand the same. Turn back and just go home. Why does it all seem the same? Why does it all seem the same? Why does it all seem the same? This is